Prosinec je plný překvapení, proto není pozadu ani KB interview Martina Moravce. Každou prosincovou neděli budou ve studiu rovnou dva hosté najednou. První dvojicí jsou dva sportovci, vrcholová tenistka Lucie Šafářová a profesionální hokejista Tomáš Plekanec. Být hodná maminka a zároveň trenérka není moc slučitelné. Nějakou nejhorší věc, kterou jste kdy po porážce udělali? Jsem byl naštvaný, jak jsem dal nějak pěstí do zdi. Jste oba takový dobráci, nebo to na mě už aspoň docela dost roku hrajete. Sport jim ze života asi nikdy nezmizí. Navíc se teď jeden od druhého i učí. Pozvali nás na jeden ze svých tréninků, kdy je v roli trenérky tenisu Lucie a žákem je Tomáš Plekanec. Jak jde Tomášovi tenis a jaká je Lucie učitelka? Celou reportáž i díl o jejich životě, dceři a sportu uvidíte dnes v KB interview Martina Moravce ve 21.25.